Krásný dobrý den vám přeji z pardubického plochodrážního stadionu, kde nám probíhá právě 68. ročník zlaté přilby města Pardubic, tedy jednoho z nejslavnějších světových plochodrážních závodů a vlastně nejstaršího stálého plochodrážního závodu na světě. Největší hvězdy, které jsme přilákat chtěli, to znamená Niky Pedersena a Emila Sajfudinova, tak ty se nám podařilo přilákat. Navíc výsledek včerejšího závodu mistrovství Evropy v rybníku nám vlastně do Pardubic přilákal nového mistra Evropy. Z těch závodníků Grand Prix tady měl být ještě Antonio Lindbeck, který vlastně v tu první chvíli vypadal, že to bude právě on, kdo ten titul mistra Evropy získá, ale včera se mu to nepovedlo. No a dneska v 4:45 nám poslal e-mail, že Pardubice nestíhá z technických a zdravotních důvodů. S tím se musíme smířit, my už jsme tady konec konců na to zvyklí, startovní listinu jsme zvyklí stavit. No a pak je tady samozřejmě ještě jedna absence, která mrzí nejenom nás, ale celou určitě sálu. Dneska říká, jak my jsme dobří, že my takového závodníka, který měl problémy a nemohl absolvovat tu základní kvalifikační část, jsme nasadili a on se nám odvděčil skvělými výkony. Odvděčil se skvělými výkony i nám a je v tuto chvíli druhým mužem Evropy, což je za současné situace fantastický úspěch. Viděli jsme tam na začátku té fronty jezdeckých hvězd Julicu Pavliče, chorvatského závodníka, který loni vyhrál zlatou přilbu. Letos to bude mít ale podstatně těžší. Tak určitě, ale ono vyhrát zlatou přilbu není nikdy lehké. Jurica Pavlic měl v tom loňském roce fantastické štěstí v tom, že nám všem se zdálo, že měl vyhrát Patrik Dudek, který vlastně i vedl, ale měl už... Najednou se to zvrtlo, výkonnost už nebyla taková, jakou jsem si já představoval a prostě jsem si nedokázal představit, že bych takhle závodil dál, že prostě to nejde tak, jak chci a de facto je to 5. rok, co jsem neseděl na motorce a nechybí mi to, no, takže jako to, jestli Aleš se rozhodne, protože bude končit nebo ne, to se nedá posuzovat podle věku, protože já jsem měl třeba naplánováno, že budu závodit do 40 a nevyšlo to, takže to se těžko říká. Nechybí to ani při pohledech na tyto záběry? Nechybí, no, tak jako rád si na to vzpomenu, rád se na to podívám, je to fantazie, bylo to super závod, super jízda. Nebyl to start cíl, tady je opravdu zajímavý souboj. No, nebyl to start cíl, protože ten start mi vůbec nevyšel a myslím si, že i on byl překvapený, že jsem na něj tady takhle nalehnul a najednou jsem tam byl, ale prostě tak to bylo, no, někdy to tak funguje, že to prostě jede. To jsou obrázky ze zlaté přilby roku 1996, kterou vyhrál český reprezentant Tomáš Topinka. Přidal se tak do seznamu k dalším závodníkům Tondovi Kasperovi, Milanu Špinkovi a Jiřímu Štanclovi. To jsou závodníci, kteří vyhrávali zde na Svítkovském plochodrážním oválu a to jsou ty letité záběry. Petře, jak moc se za těch 20 let změnil stadion? Tak stadion se určitě změnil, hlavně technické zázemí, změnilo se depo. Díky tomu, že město i kraj tomuhle závodu fandí, ať už jsme tvář kraje, nebo ať už jsme, jak se říká, od města daný jako jedna z těch nejvýraznějších akcí, tak i to, že se to třeba promítlo v tom, že zlatá přilba je zlatá přilba města Pardubic, zcela určitě svědčí o tom, kam se zlatá přilba ve vnímání těch lidí okolo posunula a je to nádherné. Bohužel stadion se nám vylepšuje, pokud jste sledovali ty pohledy na diváky, tak zjišťuju, že dnes je tady víc diváků, nežli když vyhrál Tomáš zlatou přilbu. No a už nám chybí jenom tohle, aby nahoře bylo napsáno CZ. Byly by to krásné obrázky, kdyby někdo z českých reprezentantů si takto mohl navléknout na hlavu svoji zlatou přilbu. Tomáši, kde je tento kousek u vás schovaný? I když teď už v tuto chvíli není, protože se představí v roli náhradníka Ondřej Smetana. Je to proto, že Tobias Busch, který má 8 bodů, se rozhodl, že nebude v této jízdě startovat, on už má postup jistý a rozhodl se i vítěz této skupiny Tobias Musielák, který má 10 bodů po 2 vítězných jízdách. V této skupině měl být český jezdec, měl být jim Josef Franz, ale my jsme Josefa France dnes ráno nasazovali místo Antonio Lindbecka, takže pojďme na třetí jízdu
první vylučovací skupiny. A do čela této třetí jízdy první vylučovací skupiny se dostal Andrej Kobry, ale přes něj se tam protáhl Viktor Trofimov na první místo. Viktor Trofimov je na prvním příčce a Ondřej Smetana tam bojuje na pomezí třetího a čtvrtého místa, zkouší to tam po vnitřku. Zůstává tady český reprezentant Ondřej Smetana na čtvrtém místě, zatímco v čele této jízdy je Viktor Trofimov. Viktor Trofimov má na svém kontě zatím 2 trojky, tedy 6 bodů. Pokud by se mu podařilo tuto jízdu vyhrát, měl by 5 bodů a 3 body, to je 8 bodů dohromady a 8 bodů by značilo pro tohoto reprezentanta postup. Naopak se žlutou přilbou jede na druhém místě Rohan Tangej. Ten má na svém kontě 2 body a nedojetou jízdu. Pro něj by ta druhá příčka nic neřešila, takže musí jít dopředu a útočí tam na Viktora Trofimova a dostává se na první příčku, takže to byl nádherný přední manévr a uvidíme, jestli se ještě podaří Ondřeji Smetanovi zaútočit na Andreje Kobry. Tam je také souboj o třetí místo. Jsou tady 2 dvojičky, které jsou roztaženy. Startmaršál Jaroslav Klocek má v ruce šachovnicový prapor a vypadá to, že tuto jízdu vyhraje Rohan Tangej. Ano, stává se tak. A Viktor Trofimov dojíždí na druhém místě. Zatím měl zcela jistý postup Tomáš Musielák a Tobias Buš také s 8 body. Ukrajince Viktora Trofimova. Ještě jednou se podívejte na výsledky třetí jízdy první vylučovací skupiny. No a my už se budeme podívat, jak se říká, z ostra na českého závodníka v tom ostrém závodě, protože Ondřej z této jízdě nenastoupí. Tento švédský reprezentant už má 9 bodů a má jasný postup, ale samozřejmě jsou zde nejenom Michael Andersen, který moc šancí už nemá, protože má 2 jedničky. Zdeněk Holub by měl, pokud vyhraje tuto jízdu, tak samozřejmě šanci na postup má, velmi výraznou, ale je zde Max Fricke a Frederik Jakobsen, který se do zlaté přilby kvalifikoval jako vítěz včerejší zlaté stuhy a to jsou soupeři. A výborný byl i Kevin Wolbert v té své úvodní jízdě, kde skončil druhý. V této rozjížďce tedy máme 2 vítěze zlaté stuhy, toho včerejšího Frederika Jakobsena a předchozí zlaté stuhy Maxe Frickeho. Max Fricke jede s červenou přilbou a je v čele této rozjížďky. Maxi Frickemu tato dráha velmi svědčí a je zatím tedy na prvním místě. Když se podíváme na Zdeňka Holuba, tak ten je zatím na chvostu celého toho jezdeckého pole, ale přeci jenom Zdeněk Holub možná hledá tu vnější stopu, po které by se dostal trochu více dopředu. Ti 4 jezdci, kteří jsou trošičku už vzdáleni za Maxem Frickem, bojují velmi tvrdě mezi sebou, ale Zdeněk Holub dostává velkou cejku a tou cejkou ho obhospodařuje Kevin Wolbert, jedoucí s černobílým povlakem na přilbě a dává mu opravdu co zabrat. Zatím to vypadá velmi dobře pro Maxe Frickeho. On už má 1 vítěznou jízdu, pokud vyhraje tuto rozjížďku, postoupí z této druhé kvalifikační skupiny z prvního místa. Ale bohužel pro Zdeňka Holuba to vypadá, že tato rozjížďka by ve zlaté přilbě v tom letošním ročníku pro něj měla být poslední, protože ty body, které se získávají za 4. místo, mu zřejmě na postup nevydají. Ale postupu se určitě bude radovat vítěz této jízdy, který se stává Max Fricke. Max Fricke měl smůlu v té své úvodní jízdě tohoto závodu, mu praskl řetěz a tu jízdu nedokončil, ale v obou zbývajících jízdách už měrně zcela suverénně. No a teď ještě všechno jednou. Nejprve výsledky třetí jízdy a následně i součet a pořadí druhé vylučovací skupiny závodu o zlatou přilbu města Pardubic. Všichni, kteří začali v letošním ročníku zlaté přilby, aby se mohli s těmi hvězdami svést. Ano, přesně, je to 12 jezdců. Ten systém zlaté přilby, který vymyslel Markače kdysi v minulosti, je famózní, skvělý a věřme tomu, že teď přinese úspěch českým barvám. A Hinek Štychauer měl velmi dobrý start, ale jsou tady červené vlajky, takže start bude opakován. Je to ohromná škoda, protože Hinkovi to vyšlo, trefil se do toho startovacího povelu doslova dokonale. Byl v čele, bohužel jízda byla zastavena zřejmě pro letní start. Uvidíme, jestli se na to budeme moci ještě podívat, ale tady Nick Škoria odbíhá, volal své mechaniky, bude měnit. Ne, vypadá to jezdec se zelenou přilbou, že tam ulil start a to by byl Brady Kurz. Brady Kurz tu skupinu rozjel výborně a nebudeme si nic říkat, Brady Kurz je závodník, který zřejmě ještě nezná systém zlaté přilby, protože těch 9 bodů ho už zcela suverénně posílá do dalších bojů.
No ale to je skutečně o tom ten systém poznat. Dvě super jízdy a když máte 5 a 3, tak už jste jasným postupujícím, protože vás soupeři, jak se říká lidově, nemůžou z této skupiny postoupit právě Hynek Štychauer a Adam Ellis, ale jestli se nemýlíme s východadek, to budeme vědět za minutu a nějakou rovnou sekundu. A důležité je, aby Hynku Štychauerovi vyšel start stejně jako poprvé a vypadá to, že Hynek Štychauer vylétl velmi dobře, je zatím na prvním místě. Na něj se tam tlačí z druhé pozice už zmiňovaný Adam Ellis, který stále drží druhou příčku a třetí místo v tuto chvíli okupuje Daniel Kappmeier. Daniel Kappmeier měl z první jízdy 3 body, no ale se zelenou přilbou se tam ještě tlačí Brady Kurz. Ten si zkouší motocykl, zkouší dráhu. Ono, všichni závodníci mají různé filozofie. Někdo raději se dostává do tempa a jezdí každou jízdu, jiný šetří síly a když už má po 2 rozjížďkách jistý postup, tak si raději odpočine, ale tady je pro nás nejdůležitější to, že v čele této rozjížďky je závodník s přilbou bílou a tím není nikdo jiný než pardubický jezdec Hynek Štychauer a sami jste si mohli všimnout, že Hynek Štychauer tak trošičku zdravil pohledem tu tribunu, jede ve velmi dobré fazóně a může si dovolit pozdravit své věrné fanoušky, kterých tady má velké množství a Hynek Štychauer tuto jízdu vyhrává a můžeme říci, že Hynek Štychauer postupuje do semifinálové skupiny 48. ročníku závodu o zlatou přilbu. Vyplnilo se to, co jsem před touto jízdou říkal. Hynek zajel tu jízdu skvěle, povedl se mu ten je třetí. To, protože výsledky třetí jízdy byly takovéto a ty určili toto pořadí v té závěrečné klasifikaci třetí vylučovací skupiny. Tam je zajímavé, že tato skupina byla vyrovnaná, 3 jezdci získali 9 bodů, Hynek Štychauer a Brady Kurz měl stejné výsledky, 5, 4 a 3 body, ale v takovém případě při takové shodě rozhoduje ta poslední jízda a tu poslední jízdu v té skupině vyhrál Hynek Štychauer, ale pojďme se věnovat semifinálové skupině číslo 4, kde budeme teď držet hodně palce Eduardu Krčmářovi. Tady ho sledujeme se žlutou přilbou. Eduard Krčmář včera upadl, závod nedokončil, ale dnes to snad bude dobré. Ano, Eda je bojovník. Je pravda, že v depku by pomalu nemohl podat ruku, protože je na něm vidět, že ta bolest a ty odřeniny skutečně musí na něm zanechávat nějaké stopy, ale jak už jsem říkal v tom rozhovoru, plochodrážníci jsou tvrdí chlapy a dá se to přirovnat i třeba k rugbystům, oni skutečně bojují do posledních chvil a jako ty zdravotní problémy mají někde bokem. Skutečně v jiných sportech některých by dotyčný, no, nejenom, že půl hodiny ležel na dráze, ale pak by asi neměl zřejmě ani moc sil. Proto je plochá dráha tak nádherná. V této jízdě nestartuje už jistý v té skupiny Lasse Běre a uvidíme dnes podruhé Ondřeje Smetanu. Podíváme se tedy, jak to půjde Eduardu Krčmářovi, ten jeho start byl velice dobrý, Ondřej Smetana tam byl vedle něj, dostávali se dopředu na prvním místě, tedy v tuto chvíli je Eda Krčmář, protože on si udrží tu vnitřní stopu se zelenou přilbou, tam na něj útočí Grzegor Zenkota a je tam také se startovním číslem 17 Norbert Mágoši. Tento maďarský závodník teď odstupuje, takže jsem to zrovna zakřikl, měl problémy s motocyklem, ale důležité je, že Eduard Krčmář zatím je vepředu v této jízdě. Sice tam hodně bojuje s Grzegorem Zenkotou, Grzegor Zenkota má ale už postup jistý. Eduard Krčmář by teď mohl vyjet 4 body tedy za to druhé místo, 4 a 3 body by mu mohly stačit, ale Eduard Krčmář je bojovník, on se to tam bude snažit ještě dostat. Sami se můžete podívat, jak v té zatáčce u depa každý ze závodníků volí jinou stopu a potěšitelné je, že za nimi na třetím místě je také Ondřej Smetana, takže i Ondřej Smetana ukazuje, že dokáže jet s těmi zahraničními závodníky. Pro něj je to velká zkušená, když jsem s tím mluvil před závodem, říkal, no, chci se hlavně svést a udělat nějaký výsledek, ale podívejte, Ondřej Smetana odpadá také pro technickou závadu. Sice si ještě doklouže pro jeden jediný bod, ale důležité je, že Eduard Krčmář zajel tuto rozjížďku velice dobře. No a když se na něj podíváme, bude mít radost z toho, že z této jízdy by měl Eduard Krčmář
postoupit, tedy respektive z této vylučovací skupiny. Ondřej Smetana jel Krčmáře. No a toto jsou výsledky té vylučovací skupiny, té třetí jízdy. No a hned na to i potvrzení našich slov, že Eduard Krčmář je druhým Čechem, který si vybojoval postup do čtvrtfinále. Než se vrátíme zpátky do studia, pojďme na malou chviličku do parkoviště závodních strojů. Nehody, které se staly na dráze a teď říkám z tohohle úhlu, koho byste vyloučili. A všichni modrá. Tak jsme jim to pustili z druhého úhlu a najednou všichni. Ne, vlastně modrá, ne, červená. Tak jsme to pustili ze třetího úhlu. No žlutej, to je určitě on. Takže to se určitě stává. Ten rozhodčí to vždycky musí posoudit tak, jak to vidí on v tu danou chvíli a spolehnout se na to, že ten první úsudek je většinou nejlepší. Má to rozhodčí třeba na těch menších závodech, tím myslím republikového formátu, hodně těžší než třeba tady na Zlaté přilbě nebo při seriálu Grand Prix, kde okolo sebe má jednak záběry z kamer, ale tým lidí, kterým může věřit samozřejmě. Silaka, jezdce, který vyhrál tu svou vodní nebo tu svou vylučovací skupinu. Začínají ty boje, ty skutečné boje. Samozřejmě 12 jezdců už ví, že může, jak se říká, v depu zbalit, ale není to žádná hamba. Poprali se o svoji šanci, poprali se o úspěch v tom letošním 68. ročníku Zlaté přilby, ale teď už jdeme do tuhého, začínají čtvrtfinálové boje. Uvidíme, jak to dopadne. Ten start byl zastaven, byl ulitý, Niky Pedersen tam zůstal tam i Tomáš Musielák, ostatní 4 borci vystartovali dopředu. Niky Pedersen teď se vrací proti směru jízdy zpátky ke svým mechanikům. Ti se musí na to pořádně podívat na ty motocykly, protože právě při startovním manévru dostávají tito borci pořádně zabrat a dostávají zabrat i motory. Tady vidíme Nikyho Pedersena, jak už jsme si řekli, čerstvého mistra Evropy, a když jsem ho dneska sledoval v parkovišti závodních strojů, jak se fotil i s některými faninkami, tak mi připadá, že měl velice dobrou náladu proti jiným závodům, kde mi připadá takový až příliš soustředěný a nervní. Určitě si myslím, Petře, že ten včerejší úspěch ho mohl namotivovat a tady by mohl být hodně vysoko. Já řeknu to jinak, Niky Pedersen. Závěrem toho závodu byla situace, že vlastně 5-6 lidí mělo šanci na titul mistra Evropy. Tak je ten šampionát vyrovnaný. A to je právě skvělé a určitě to láká diváky a byla to včera hodně těžká dráha. Proto Niky dneska už je uvolněný, je v pohodě, no a může si přivést klidně druhou zlatou přilbu. Uvidíme, zase mu to povede. Důležité bude, jak vstoupí do tohoto závodu. Ten start neměl špatný, ale je na druhém místě. Do čela se dostává Tobias Musielák z Polska, takže polský reprezentant na prvním místě, Niky Pedersen na druhém, ale Niky Pedersen to umí po vnitřku. On velmi rád a často vytlačuje své soupeře až k mantinelu a tady vyváží Musieláka tak, jak je to jeho dobrým zvykem. Niky Pedersen se dostává na první místo, ale Musielák se nechce s touto pozicí smířit. Zná Niky Pedersena, zkouší to tam znějšku, ale podívejte se, tady už si nechává trošičku odstup od dánského reprezentanta a ještě trošku ztrácí jednu pozici. Dostává se před něj Jakub Torsel a tudíž mezi Jakubem Torselem a Musielákem bude velký souboj o druhou příčku. Niky Pedersen je v čele této jízdy a vypadá to, že si jede pro 5 bodů ze svého prvního vystoupení, protože teď už nemusí vidět ten úplný vnitřek, jede hodně tu nejrychlejší stopu, otáčel se přes své levé rameno za svými soupeři a za ním vře velký boj. Je tam doslova vřava, ale vypadá to, že Niky Pedersen zvítězí před polským reprezentantem Musielákem a na třetím místě projíždí cílem Jakub Torsel. Tak to byla nádherná jízda. Byla to nádherná jízda a opět se ukázalo, jak Zlatá přilba je nádherným závodem. Niky Pedersen navíc předvedl vrchol svého umění, on to je skutečně tým, který nedokázal v posledním kole porazit Vroclav a tím pádem Pardubice přišli o Václava Milíka. A Niky Pedersen ale v tom nemá prsty, protože ho... Připravený na špičkové úrovni. Aleš Dryml letos jel i některé závody, které by normálně nejel se svou výkonností, ale jel je proto,
že se jeli tady v Pardubicích, aby si mohl vyzkoušet zdejší dráhu a nějaké vychytávky na svých motocyklech a motorech. Aleš Dryml startuje z červené dráhy, doufejme, že bude v té první zatáčce nejdříve, i když tam nebyl nejdříve. Před něj se prohnalo několik závodníků. Aleš Dryml je v tuto chvíli na 4. místě a první příčku drží Polák Grzegorz Zengota. Aleš Dryml 4. Za Gřegořem Zengotou jede Kevin Wolbert a Kevin Wolbert se tam musí přetahovat s dalším jezdcem a tím dalším jezdcem v tom souboji s Kevinem Wolbertem není nikdo jiný než závodník se startovým číslem 2 Troy Bachelor, takže tam je velká bitva a na tu dvojici se dotahuje i Aleš Dryml, je zatím na 4. místě. Chtělo by to alespoň tu 3. příčku pro českého reprezentanta. Má 2 závodníky před sebou. Zatím to vypadá, že nejlépe na tom je Grzegorz Zengota, který nájezd do poslední kola. Má velký náskok a Aleš Dryml tam útočil na Troje Bachelora. Nádherný souboj o 3. místo. Český reprezentant se tam snaží protáhnout alespoň k těm 3 bodům. Zatím to stále nevychází, má před sebou poslední zatáčku. V čele této jízdy stále Grzegorz Zengota, Aleš Dryml bohužel dojede do cíle této jízdy na 4. místě. Tu 3. příčku před ním uhájil Troy Bachelor a tak trochu vyčítavě se tam lepší, nic není ztraceno, Aleš bude mít po tomto výsledku té první z druhé čtvrtfinálové skupiny ještě 2 šance vybojovat postup do českým jezdcům, kteří jsou členy našeho kádru, dali vybrat, zdali chtějí být nasazeni do čtvrtfinále. Tuto možnost zvolil Aleš Dryml a Tomáš Suchánek. Hynek Štychauer si vybral to, že chce jet ten závod od začátku, ale pak už samozřejmě není úplně v jeho moci udržet si ten rozhled a to, s kým chce postoupit. Ale myslím si, že je v jeho šancí, nebo je v jeho možnostech postoupit do dalších bojů. I když to bude těžké. Já si myslím, že Lasse Bjerre taky nechtěl jet se svým bratrem. Tomáš Suchánek má modrou přilbu, Hynek Štychauer černobílou, takže přeji českým reprezentantům, aby jim to šlo co nejlépe. Každý volí jinou strategii vzhledem k tomu, odkud jedou, a Hynek Štychauer to tam zvenku posílá a dostává se na 2., možná i na pomezí 1. místa. Zatím je na 2. příčce. Má před sebou závodníka číslem 5 a tím není nikdo jiný než Rohan Tangate, takže je tam ohromná bitva. Je tam také Lasse Bjerre dopředu. Jeho bratr Kenneth se tam dotahuje, takže Lasse Bjerre, Kenneth Bjerre jsou na pomezí 2. 3. místa. Hynek Štychauer tam s nimi hodně tvrdě bojuje, má před sebou bratrskou dvojici, doufejme, že se mu podaří před ten dvojblok dostat. Tomáš Suchánek je zase za Hynkem Štychauerem, takže když jsme hovořili před touto jízdou, že tam jsou ty souboje dvojic, tak bratři Bjerreové jedou na 2. a 3. místě. Tomáš Suchánek s Hynkem Štychauerem jsou na 4. a 5. Hynek Štychauer je zatím na tom lépe, protože má ten závod rozjetý už od samotného začátku, má zde natrénováno. Jeden z bratrů Bjerreových odstoupil a Hynek Štychauer se tak dostal na 3. příčku a Tomáš Suchánek odstupuje těsně před koncem této jízdy, respektive odstupuje. On dojede setrvačností do cíle na 5. místě, jelikož Kenneth Bjerre tuto rozjížďku nedokončuje. Tomu Hynek Štychauer 3 body, Tomáš Suchánek 1 bod, Kenneth Bjerre nebodoval pro defekt, který ho potkal na 3 let. Samozřejmě pardubickou dráhu zdá hodně a přiznám se, že jeho dostat do startovní listiny závodu o zlatou přilbu je skutečně velice těžké a jsme nesmírně rádi, že se nám ho podařilo, jak se říká lidově, ulovit. Mimochodem je to další ze závodníků týma Lešnar. A nesmíme zapomínat také na Josefa France, jedoucího s bílou přilbou. Josef Franc mívá někdy na kombinéze napsáno mladý veterán, tudíž je to také jeden z těch velice dobrých českých zkušených závodníků. Teď Josefu Francovi nevyšel příliš ten start. V čele se drží Max Fricke, vítěz zlaté stuhy z loňského roku, a když se podíváme na Emila Sajfudinova, tak Emil Sajfudinov
je až na 4. místě. Teď tam promanévroval, dostal se až k mantinelu, ale Emil Sajfudinov určitě zaútočí na Brady Kurze. Jede zatím vnější stopu, ale jede velice lehce. Dostává se podél mantinelu na 3. příčku a nevím, dovedl bych tipovat, že ještě zaútočí na to 2. místo. Sice je tam vzdálenost mezi 2. a 3. velká, na tom 2. místě se drží Rune Holta. Rune Holta následuje Maxe Frickeho, Emil Sajfudinov zatím na 3. místě. Bohužel Josef Franz a Eduard Krčmář jsou na předposledním a posledním místě, i když tam je velký útok z hlediska Eduarda Krčmáře, dostává se na 4. příčku, ale zcela jasné je, že první jízdu této skupiny vyhrává Max Fricke. Emil Sajfudinov až v uvozovkách na 3. místě. Tak podívejme se na vzájemnou gratulaci za tyhle ty věci. Umí, dokáže je využít a proto v této jízdě vyhrál před Rune Holtou a Emilem Sajfudinovem. No a zatímco se díváme na výsledky 2 body. Nedařilo se ani, nebo v té první jízdě ani Miláčkovi německého publika a jezdci, kterého jsme také velice rádi přivítali ve startovní listině, Martina Smolínského, ale opět ten může všechno napravit a řekněme si, že Martin Smolínský to je jezdec, jeden, tak jak bych řekl, z odvážných jezdců, protože on je továrním jezdcem Divišovské Javy a je to jezdec, který na tomto motocyklu dosahuje skvělých úspěchů. Uvidíme, jak se mu povede teď. A důležité bude sledovat také, jak odstartuje Nicky Pedersen, který určitě má zvědy, kteří poslouchají naše vysílání. Chtěl nám ukázat, že se dá i z té vnější pozice odstartovat úplně nejlépe, ale zatím je na 5. místě, dostal se na vnitřek. Bude to mít hodně složité, jelikož v čele v tuto chvíli Jakob Torsel, za ním jede další, i když Jakob Torsel už to útovedení přišel o něj právě zásluhou Martina Smolínského. Nicky Pedersen je v tuto chvíli na 4. místě. 4. místo by mu zatím ještě úplně nic neřešilo, ale kdyby se Nicky Pedersen protáhl na 3. příčku, byl by to pro ně jasný postup, protože 5 bodů a 3 body, to je dohromady 8 a když tam je 1 vítězná jízda, tak to je velice zajímavé, ale na tom 3. místě zatím v tuto chvíli je stále Adam Ellis. Adam Ellis ale s Nicky Pedersenem prohrává ten vzájemný souboj, takže než jsem stačil dořít světu, tak Nicky Pedersen se dostal na 3. příčku a ta 3. příčka by mu měla značit postup do semifinále letošního ročníku Zlaté přilby. Takže opět jedna z dramatických jízd. Vítězství Martina Smolínského, tento potřeboval jako sůl, protože z první jízdy měl Pedersena, ten se propracoval z 5. místa na 3. místo. Bojuje se o každý bod, který je nesmírně důležitý. No a tady jsou výsledky té druhé jízdy první čtvrtfinálové skupiny. No a ketuje s dlouhou dráhou. Asi z radosti českých výrobců zjišťoval, co stojí motocykl z Divišova. No a my uvidíme, jak si Aleš Dryml povede v této jízdě. Mimochodem ten motocykl je úplně čistý, takže to znamená, že to je jiný motocykl a uvidíme, jak se popere se svou druhou jízdou v této čtvrtfinálové skupině. Přejme si, aby Aleši Drymlovi vyšel co nejlépe start, protože ten je polovinou úspěchu. Aleš Dryml ale je zatím na pomezí 4. 5. místa. Uvidíme, jak se mu podaří zvládnout tu rovinku, která vede do zatáčky k parkovišti u závodních strojů. Zatím to není úplně optimální. V čele této rozjížďky není nikdo jiný než Grzegor Zengota. Ten si jede pro druhé vítězství a tudíž pro jasný postup. Na 2. místě za ním je Kevin Wolbert. Kevin Wolbert měl v první místě 2. místo, takže by to vypadalo, že tito 2 borci by byli zcela jasnými postupujícími. Jak to bude vypadat v souboji Aleše Drymla se svým soupeřem Chrisem Harrisem, to je velká neznámá. Chris Harris zatím je na tom na 3. místě, o něco lépe, ale Aleš Dryml nasazuje k velkému útoku. Podaří se mu přejet vělostného bombera Chrise Harrise. On by mohl ještě se dotáhnout až na 2. místo, jelikož na tom 2. místě je Kevin Wolbert a Aleš Dryml. K velké radosti fanoušků útočí, ale
opět se Volmer s Harrisem dostávají před něj a bohužel v tuto chvíli už to vypadá, že Aleš Dryml projede cílem až na 4. místě. Tak to je velká smůla, ale nádherný boj. To byla nádherná jízda, o kterou se postaral pardubický kapitán Aleš Dryml. Skutečně bojoval do posledních chvil, ale nevyšlo to tak úplně, obsadil v té jízdě až a to byl Grzegorz Zenkota. Ještě jednou výsledky té druhé jízdy, druhé čtvrtfinálové skupiny. No a my už máme před sebou opět souboj pardubické dvojice Tomáš Suchánek, Hinek Štychauer s bratrskou dvojicí Běru, Petrem Ljungem a Rohanem Tangem. Reprezentanty Tomáše Suchánka a Hinka Štychauera. Důležité bude sledovat také Kenneta Běreho. Kenneth Běre tu první jízdu nedokončil, byť ji měl velmi dobře rozjetou, ale systém závodu o zlatou přilbu je takový, že vlastně jedna nedokončená jízda neznamená konec postupových nadějí. Jedna nedokončená jízda je velkým průšvihem pouze ve finále, protože to se jede na jednu jízdu a jede se na 6. Takže pojďme se podívat, jak jsou na tom čeští reprezentanti Tomáš Suchánek a Hinek Štychauer. Oba se tam tlačí hodně dopředu, ale nedaří se jim dostat úplně na to první místo, protože na tom první místě Rohan Tangate a bratři Běreové na 2. a 3. místě, takže obrázek velice podobný té první jízdě. Ještě se tam mezi to míchá Petr Ljung, který už je teďka 3. a útočí tam na jednoho z Běreovců, zatímco v čele jede suverénně Rohan Tangate. Bratrů Běreových je na tom lépe teď v tuto chvíli Lasse Běre, který jede na 2. místě a Kenneth Běre má přeci jenom velkou smůlu, jelikož v tuto chvíli to vypadá, že pro Kenneta Běrehovi závod mohl brzy skončit. On se tam tahá s Tomášem Suchánkem o 5. a 6. místo, zatím je tedy na 5. příčce, ale 5. příčka by přinesla 1 bod. A i v případě vítězství v té závěrečné rozličce v této skupině by Kenneth Běre měl větší pravděpodobnost, protože Rohan Tangate tuto jízdu vyhrává s Lassem Běrem. A vypadá to tedy, že Rohan Tangate bude vítězem této skupiny, protože už tam má 2 5, Lasse Běre bude mít 2 4, takže to jsou 2. Není to pravé. Zatím i stále od Ljunga. No a uvidíme druhé vystoupení Emila Sajfudinova. No a my už se dostáváme ke 4. Dva startují z úplně odlišných pozic od toho startovacího zařízení. Eda Krčmář jede na šedivé dráze a Josef Franz má dráhu červenou. Josef Franz, to je ta první dráha, si připravuje tu startovní pozici velice vytrvalé, pracuje na tom, aby měl tu pozici vůbec nejlepší. To už byl pohled na vědce se zeleným povlakem Bradyho Kurze. Na to už je celá šestice připravená ke své druhé jízdě v této čtvrtfinálové skupině. Start se příliš nepovedl Josefu Francovi, byť byl na té červené dráze a také Eduard Krčmář je tam hodně vzadu. Když se podíváme, komu se podařilo dostat dopředu, tak byl to Brady Kurz a útočí tam na něj také Emil Sajfudinov a Emil Sajfudinov se dostává do čela této rozjížďky. Na druhou příčku se za něj protáhl Max Fricke, ale Maxe Frickeho ještě předjel Brady Kurz, takže mezi Brady Kurzem a Maxem Frickem tam je velký souboj a do tohoto souboje se snaží zamíchat také Rune Holta. Bohužel oba dva čeští jezdci jsou na 5. a 6. místě. Vypadá to s jejich postupovými nadějemi nepříliš dobře, ale dobré to je pro Emila Sajfudinova, který jede v čele, drží tu vnitřní stopu a má za svými zády Brady Kurze. Při nájezdu do posledního kola, ale pod Bradyho Kurze se to tam snaží poslat ještě Max Fricke. Brady Kurz si chtěl vyšlápnout na Emila Sajfudinova, ale přichází o pozici. Max Fricke se dostává vedle Brady Kurze. Kdo z nich bude na druhé místě za Emilem Sajfudinovem? Je to doslova raketový dojezd, který já si netroufnu, my to vidíme po zádech, já si netroufnu říci, Petře, komu z nich se podařilo dojet na 2. a komu na 3. místě. Zcela jasné je, že tuto rozjížďku vyhrál ruský reprezentant Emil Sajfudinov.
Emil Sajfudinov na race. What do you aim for? Of course, I have to win the next one. I mean, it's always hard to go out there without any practice, and I didn't expect that the track goes so quick out there, and I have to drop a little bit of thesis, so I must go fast as broken on. And but my team is working good, and I think I found a good setup now. Se dostali k Adamu Ellisovi. Martin Smolinský zajel výborně tu předchozí jízdu, samozřejmě české srdce plesáže, německý jezdec na českém stroji, hlavně o tom českém stroji, že ten český stroj se skutečně vrací na ty příčky, které mu kdysi patřily a pevně věřme, že v nejbližší době znovu patřit budou. No a zase to rovnání před startem. Ten start je hodně důležitý, je až překvapující, jak klidným jezdcem je Niky Pedersen. Tam vidíte, jak má složený svůj motocykl, stejně jako Martin Smolinský, ten už je u startovní čáry, postupně tam přijíždějí i ostatní. No a je před námi poslední jízda první čtvrtfinálové skupiny. Bude to Martin Smolinský s modrou přilbou nebo Niky Pedersen s přilbou žlutou. Oba dva samozřejmě by chtěli si připsat to druhé vítězství, ale zatím to ani na jedno nevypadá lépe. Je na tom Niky Pedersen, který je na třetím, teď se nechal odsunout na čtvrté místo a velice dravě tam jde s červenou přilbou Adam Ellis, ale nic to nemění na tom, že na čele se drží Tobias Musielák, ten už se propadl na druhé místo. Na čelo se dostal Jurica Pavlic, takže tam se to hodně míchá a Niky Pedersen tam jde nekompromisně dopředu a Martina Smolinského má po své levici, takže Martin Smolinský s Niky Pedersenem bojují, ale bojují o druhou příčku. Zatím je na tom lépe Martin Smolinský, který je na tom druhém místě. Niky Pedersen se tam snaží na něj dotáhnout. Na třetím místě sleduje Tobias Musielák a vepředu není nikdo jiný než Jurica Pavlic. Jurica Pavlic si získává větší náskok a my ale sledujeme tu bitvu na druhém a třetím místě. Jurica Pavlic by si tímto vítězstvím měl vysloužit postup do semifinále. Niky Pedersen, druhé místo mu stačí Martinu Smolinskému, třetí také, takže první tři jezdci v této rozjížďce podle mého odhadu by měli postupovat. Petře, je ten odhad správný? Ano, Jurica Pavlic naladil svůj motocykl. To absolutorium podlehli těm, kdož byli v těch jízdách, těch třech jízdách lepšími. No a my se pojďme podívat na další vystoupení Aleše Drymla a věřme tomu, že Aleš Dryml napodobí dostane, jak se mu povede ten start. Je vidět, že se dá jezdit po venku a ono je to taková glosa, já pamatuju mnoho soubojů, vítězných soubojů toho hosta, který přijde za malou chvíli sem k nám, to znamená, že skončí tyto jízdy. Pojďme se podívat, věřme, že to Aleš dokáže. Aleš Dryml, tedy bílá přilba, Ondřej Smetana přilba modrá, Ondřej Smetana se zařadil za Aleše Drymla a Aleš Dryml je na prvním místě. Takže to je obrázek, který jsme rádi vídali vždy, když český reprezentant jel na prvním místě, ale teď už není Aleš Dryml na prvním místě, dostal se před něj Troy Batchelor a Aleš Dryml se musí popasovat s Trojem Batchelorem. Troy Batchelor zatím má z té své první jízdy 3 body. Aleš Dryml bohužel tam má 2 dvojky, takže Troy Batchelor by šel před Aleše Drymla. Aleš Dryml tedy zatím stále na druhém místě a za ním s červenou přilbou Chris Harris, ale vedle Chrise Harrise je několik závodníků. Po jedné straně má Volberta, po druhé straně má Tobiase Busche. Je tam velká tlačenice. Ta tlačenice se blíží k Aleši Drymlovi, ale Aleš Dryml jede stále na druhém místě za vedoucím Trojem Batchelorem. Troy Batchelor by tímto výsledkem mohl potvrdit svůj postup do semifinále dnešního závodu. U Aleše Drymla si už nejsem zcela jistý a Aleš Dryml teď naopak musí odolávat útoku Tobiase Busche a Tobias Busch odsunuje českého reprezentanta na třetí příčku a teď se obávám, Petře, že Aleše Drymla jsme viděli v dnešním závodě naposledy. I když je tam hodně vyrovnaná skupina, myslím si, že už to na postup nedá. Ne, na postup to nedá, tam skutečně měl výhodu těch 2-4 z těch předchozích jízd, no a mohl si dovolit luxus v této jízdě přijet na 5. místě. Ondřej Smetana v této konkurenci obsadil místo 6. A to už je celkový výsledek druhé čtvrtfinálové skupiny, který jede z modré dráhy, viděli jsme tam i Tomáše Suchánka, ten jde z dráhy žluté.
tato jízda má pouze 5členné obsazení, protože ze 2 náhradníků, kteří byli na začátku závodu, Jaroslav Petrák vlastně se dostal do závodu a Ondřej Smetana tentokrát jel jízdu předtím, nestihl by tedy tuto rozjížďku a pojedeme pouze 5členném obsazení. Přejme si tedy, aby to Hinku Štychauerovi odstartovalo co nejlépe a aby se dostal dopředu, ale Hinek Štychauer je v tuto chvíli v úvozovkách až druhý, ale má to tam hodně těžké, protože se propadl i na 3. místo. Má před sebou v těchto chvílích Petra Ljunga a má tam také Kenneta Běreho. Kenneth Běre na prvním místě bojuje s Ljungem. Bohužel to vypadá tedy pro Hinka Štychauera v tuto chvíli nepříliš dobře, je na 3. místě a teď ještě musí odolávat dalšímu tlaku od svého týmového kolegy Tomáše Suchánka. Tomáš Suchánek tam je za Hinkem Štychauerem a Hinek Štychauer by si dojel pro 3 body a 3 body by dle mého názoru, ale vlastně i podle bodové matematiky na ten postup stačit neměli, takže bohužel možná i Tomáše Suchánka a Hinka Štychauera vidíme v této jízdě naposledy. Závodníci nám najeli do posledního kola, první je zatím Kenneth Běre před Petrem Ljungem a tito dva si to ještě rozdají v poslední zatáčce o vítězství v této jízdě, ale vypadá to, že Běre tu svoji první příčku uhájí, no a ten jeho vstup do závodu nebyl dokonalý. Posléze tam měl 1 bod, nevím, jestli mu to vítězství bude stačit. Tenhle 6, myslím si, že by mu to se do dalších bojů prokousal Petr Ljung, protože v této jízdě dojel na 2. místě, no a tomu vyneslo postup do semifinálových bojů letošního ročníku závodu o Zlatou přilbu. Postupující trojici těch, kterou končí. Zatáčky Eda Krčmář tam má z lepších výsledků 2, Josef Franc tam má 1, no teď by to chtělo, aby Eduard Krčmář tu jízdu vyhrál, ale bude to mít hodně těžké. Jistým postupujícím už je Max Fricke, dobře má našlápnuto také Emil Sajfudinov, který vlastně už je také postupujícím, protože má 1 vítěznou jízdu a součet 8 bodů. Rune Holta, to vypadá, že ten by mohl postoupit, ale Rune Holtu by teoreticky mohl, a ne, Rune Holtu, ale mohl by ještě Eduard Krčmář v případě vítězství Rune Holtu porazit, ale Eduardu Krčmářovi vůbec nevyšel start této jízdy, je na posledním místě Emil Sajfudinov, naopak jede velmi dobře, je tam na čele za Emilem Sajfudinovem, se tam tlačí Kurz Bredy a také s Kurzem Bredy se tam protáhl Rune Holta, takže Rune Holta stále tlačí, chce potvrdit svůj postup. Eduard Krčmář se teď protáhl na 4. příčku. Bohužel ta 4. příčka pro něj nic neřeší, na 5. místě jede Josef Franc. Josef Franc se teď dostává před Eduarda Krčmáře, nebo vedle Eduarda Krčmáře, ten mu to zavřel. Eduard Krčmář si drží 4. příčku. Čeští reprezentanti jsou na 4., 5. a 6. místě v tuto chvíli a podívejme se, jestli Emil Sajfudinov udrží vítězství v této jízdě. On má za sebou velmi dobře jedoucího Rune Holtu. Rune Holta čte stopu Emila Sajfudinova, protože tyto souboje jsou velmi důležité i třeba pro případné finále, aby tito borci si našli, kde se dá bránit, když se dobře odstartuje a kde se dá útočit. Emil Sajfudinov vyhrává další jízdu a můžeme říci tedy, že Emil Sajfudinov je i vítězem této skupiny, protože má 2 vítězství a 2 vítězství v této 4. čtvrtfinálové skupině, tedy už nikdo více mít nebude. Petře, teď si řekneme, jaká byla ta 3. jízda 4. čtvrtfinálové skupiny. Vyhrál ji Emil Sajfudinov, druhý byl Rune Holta, 3. tam byl psaný Eduard Krčmář, i když Eda tam byl až na 4. místě, ale skupinu vyhrál Emil Sajfudinov před Maxem Frickem a Rune Holtou. Ale my pojďme do parkoviště závodních strojů na další rozhovor. Letošní Zlatá přilba českým závodníkům. Byli velkými soupeři, letos byli dokonce týmovými kolegy, oni jezdili spolu v Lešně, takže uvidíme, jak si povedou dnes, ale dnes je to závod individuální, je to závod jednotlivců. Zlatou přilbu chtějí vyhrát oba dva. No a my pomalu a jistě pojďme na semifinálové boje, které se poprvé od roku 1997 stanou výhradně zahraniční záležitostí. Českým jezdcům se nepodařilo mezi 12 nejlepších tohoto závodu postoupit.
Uvidíme tedy, komu se podaří nejlépe odstartovat. Nicky Pedersen tam má tu dráhu, která má nejblíže do první zatáčky a také tu svoji výhodnou startovní pozici zužitkoval, ale tlačí se tam přes něj Troy Batchelor. Nicky Pedersen ten jeho útok odrazil, ale zvnějšku se tam před něj protáhl až úplně zvenku startující Rune Holta. Takže Holta, který už také ví, jaké to je vyhrát zlatou přilbu, jede před Nicky Pedersenem, třetí příčku má stále Troy Batchelor a Emil Sajfudinov tam úřaduje. Emil Sajfudinov to teď zkouší po vnější straně, tudíž favorit, o kterém jsme hodně hovořili, tu první tu nerozděl úplně nejlépe. Teď je před ním i Lasse Bjerre, což jsme zas tak úplně nečekali, mladší z bratrské dvojice Bjerreovců, ale Emil Sajfudinov stále volí tu vnější stopu, jako by nepochopil, že tady u depa ta vnější stopa je pomalejší. Ona v té zatáčce po startu je ta vnější stopa hodně rychlá. Tady se podívejte, že právě Emil Sajfudinov trošičku získává na své soupeře, snaží se dotahovat Troje Batchelora, ale zatím na prvním místě jede Rune Holta. Otáčí se za Nicky Pedersenem. Nicky Pedersen se otáčí zase za svá záda, kde byl Troy Batchelor. Takže to byla ta nejlepší trojka a Emil Sajfudinov tedy bude mít v následných dvou jízdách této semifinálové. Něco slabší, nenechme se mýlit. Grzegorz Zengota, Peter Ljung, Martin Smolinský, Rohan Tangate, Kevin Wolbert a Max Fricke jsou stejně Časomíra, která by odpočítávala 2 minuty, není zřetelná, ale samozřejmě rozhodčí si ty 2 minuty, které mají jezdci k přípravě na start, počítají velmi dobře a sám jsem zvědavý, jak dopadne tato rozjížďka. Kdybych si měl typnout na vítěze, řekl bych, že to může být buď Grzegorz Zengota nebo Martin Smolinský. Samozřejmě Martin Smolinský jede dnes velmi dobré fazóně, ale Grzegorz Zengota má výbornou startovací pozici a také potvrdil tu teorii Grzegorz Zengota na prvním místě a Martin Smolinský se dostává před něj. Takže ten můj předpoklad zatím vychází Martin Smolinský na prvním místě. Grzegorz Zengota vytěžil z toho svého dobrého startu, ale teď trošičku promanévroval. Bál se, aby nedošlo k drobnému střetu s Martinem Smolinským a teď od Martina Smolinského tak trošičku odstavil Maxe Frickeho, protože Max Fricke se tam hodně tvrdě tlačí na Grzegorze Zengotu a dokázalo ho vystřelit mimo druhou pozici. Grzegorz Zengota se tam bude muset ještě bát, aby udržel alespoň to třetí místo, protože zezadu se tam tlačí Kevin Wolbert. Zengota to třetí místo drží, ale nic to nemění na tom, že Martin Smolinský najíždí do posledního kola. této rozjížďky na prvním místě před Maxem Frickem. Max Fricke na druhém místě, Grzegorz Zengota třetí. A tato trojice se svým soupeřům maličko poodtrhla. Pro Martina Smolinského je tady poslední zatáčka první semifinálové jízdy a Martin Smolinský vyhrává právě před Maxem Frickem a Grzegorem Zengotou. Další ze skvělých vystoupení tohoto bavorského do finálové jízdy, do té závěrečné jízdy. No a zlatá přilba je specifická. I Nicky Pedersen to se svými fanoušky umí. Myslím si, že na tom startovní nebo na té startovní čáře toho dnešního závodu byli nejenom tito jezdci, kteří to takhle umí, ale já si myslím, že i Hinek Štikaver má velice dobře propracovaný marketing a snaží se něco svým fanouškům přinést navíc. Pardubice samozřejmě mají svůj fanshop, asi myslím si, že klubově je jediný. No, zapomeňme na fanshop, je před námi druhá jízda první semifinálové skupiny. A vnímá, co napravovat Emil Sajfudinov, který se dostává právě do čela. Využil výhodné startovní pozice, i když o něco lépe na tom startu byl Jurica Pavlič, ale Jurica Pavlič je teď až na 5. místě. Emil Sajfudinov následovaný Lasse Bjerrem na druhém místě. Na ně se tam tlačí Troy Batchelor. Je tam opravdu velká skrumáž, zatím tato jízda příliš nevychází Nicky Pedersenovi, který je až na 5. místě. Důležité je, že ruský reprezentant Emil Sajfudinov je na prvním místě, napravuje to, co se mu nepovedlo v první rozjížďce. Za ním je Lasse Bjerre a tlačí se tam Jurica Pavlič. To je tedy trojice, která zatím má nejlépe našlápnuto k tomu postupu, i když Jurica Pavlič v první jízdě nevybojoval ani jeden bod, takže on by musel zabrat ještě v té závěrečné rozjížďce této semifinálové skupiny.
Dobré to je ale pro Emila Sajfudinova a Lasse Biereho. A Lasse Biere také musí hodně bodovat, protože v první jízdě měl 1 bod. Emil Sajfudinov se vrací do hry o postup do finále letošního ročníku Zlaté přilby, když vítězí před Lasse Bierem a Juricou Pavličem. No a jízda se vůbec nepovedla tomu, kdo tu první jízdu vyhrál této skupiny. Nepovedla se Rune Holtovi, který projíždí sice cílem, ale projíždí, jak se říká, velice zamotává. On ani Jurica Pavlic, který zatím díky tomuto výsledkům a 3 bodům je vlastně ve výsledcích v té průběžné klasifikaci této semifinálové skupiny na posledním místě, tak všechno může jedna jízda změnit, všechno se může změnit hned. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. My víme jedno, že z první semifinálové skupiny nemůže nikdo v tuhle chvíli tvrdit, já jsem postoupil. Všichni musí do poslední jízdy, do té 3. jízdy. To samozřejmě, jak už jsem říkal, v této skupině se může stát také a Kéž by tomu tak bylo, říkám, kéž by tomu tak bylo z diváckého pohledu, protože samozřejmě diváci mají rádi dramata a ta dramata nabízí možná i tato jízda. Vítěz první rozjížďky Martin Smolinsky vyráží do této jízdy z první pozice, ale lépe se startuje z té modré dráhy a z té modré dráhy vlétl Rohan Tangate do čela, ale z vnějšku se tam dostal také Peter Ljung, který je tam v těchto chvílích na prvním místě. Je vidět, někteří experti tady říkali o tom, že z vnějšku se startuje hodně těžko, ale podívejte se, z vnější dráhy Peter Ljung na prvním místě, na druhé příčce Rohan Tangate. No a kde máme vítěze té první jízdy? Vítěz první jízdy Martin Smolinský je v tuto chvíli až na 4. místě. Takže zase se nám to tady zamotává a vypadá to, že ta situace podobně dramatická, jako je v první skupině, bude i v této druhé skupině, ve které je v čele této rozjížďky zatím Peter Ljung a o druhé místo tam spolu bojují Rohan Tangate a Max Fricke. Max Fricke je na tom v těchto chvílích lépe. Rohan Tangate na 3. místě, následován Martinem Smolinským. Martin Smolinský by chtěl využít chybičky těch dvou, které má před sebou, ale dojde do cíle jako 4., protože tu druhou příčku v tom náročném souboji uhájil Rohan Tangate před Maxem Frickem. Vítězem této jízdy se stal Peter Ljung, který měl v první jízdě 0, takže opět se nám to zašmodrí. jednoduchá. To jsou výsledky. Tady už je potvrzení toho, co jsme říkali. Peter Ljung 5 bodů z této rozjížďky, Rohan Tangate 4, Max Fricke 3 body za 3. místo. No a v první skupině má 0 a 3 body na svém kontě Jurica Pavlič, což je další host, kterého máme v parkovišti závodních strojů. Jurica Pavlič, chorvatský. Jsme úplně zase na druhé straně, to je Lasse Biere, mezi tím jsme šli přes Rune Holtu, Nicky Pedersena a Troje Bachelora. Nicky Pedersen a jeho záda vidíme teď a už i to, že všech 6 jezdců zřejmě ví, kam se postaví na startovní čáru a rozhoří se boj o 3 postupová místa do finále letošního ročníku závodu o Zlatou přilbu. Emil Sajfudinov je tam na vnější straně u startovacího zařízení, tudíž stojí až úplně u mantinelu a my jsme v předchozích rozjížďkách viděli, že to právě těm závodníkům, kteří jedou od mantinelu, vyšlo velmi dobře, ale blikají červená světla. Emil Sajfudinov sice to tam zvenku poslal na vnitřek, ale v tu chvíli už byla jízda zastavená. V čele této rozjížďky byl Lasse Biere. Netroufnu si odhadnout, jestli to byl on, kdo způsobil ten letmý start, nebo to byl někdo jiný, ale jisté je, že tato rozjížďka se bude opakovat a jelikož koukám na semafor, nesvítí tam žádné světlo, nikdo by neměl být vylučovaný. Lasse Biere to byl. Byl to Lasse Biere, že jo? Kdo tam? Ano. Ano, byl to Lasse Biere. Kdo se hnul ještě dříve, nežli páska vyletěla o těch pár centimetrů nahoru, aby jezdci mohli to absolvovat ty 4 kola. Ono vlastně to semifinále, nebo lépe řečeno uvidíme poslední 2 jízdy, ve kterých budou jezdci absolvovat 4 kola, protože ty následující 2, ty finálové jízdy, budou už na
6 kol, což je také specialita závodu o zlatou přilbu. Tady vidíme Niky Pedersena, jak přijíždí ke startovacímu zařízení. Niky Pedersen má v této rozjížďce bílou přilbu se žlutou. Už se nám tam pomalu blíží i Troy Batchelor. Tady ještě sledujeme Emila Sajfudinova, také závodníka, který hraje jedny z prvních houslí v seriálu Mistrovství Evropy, i když ty definitivní první housle pro letošní sezónu získal jeho velký soupeř nejen v tom Mistrovství Evropy, ale i v této rozjížďce Niky Pedersen. Sledujeme záda Troje Batchelora, kterého jsme mohli vidět i na českých plochodrážních oválech častěji. No a tady je ještě jednou rozpis postavení jezdců do třetí jízdy první semifinalové skupiny. Jurica Pavlič tam se chystá, má startovní číslo 1 na svých zádech, chtěl by mít tu jedničku i v cíli dnešního závodu, stejně tak, jako se mu to povedlo loni. No, Niky Pedersen už ví, jaké to je vyhrát zlatou přilbu, chtěl by další trofej. Niky Pedersen má hodně nabitý program, jelikož včera jel ten závěrečný závod Mistrovství Evropy, dnes jede tady zlatou přilbu a my můžeme říci, že Niky Pedersen bude i jednou z hvězd zítřejšího Tomíčkova memoriálu, o kterém budeme posléze hovořit s dalším hostem, ale pojďme se věnovat této jízdě. Emil Sajfudinov z vnějšku opět na vnitřek a podívejte se, to byl doslova husarský kousek, který tento ruský závodník předvedl. Většina jezdců, kteří startovali od mantinelu, to poslala po vnějšku, ale Emil Sajfudinov to ještě v průběhu první zatáčky zalomil a dostal se na vedení v tomto závodě. Naopak na chvostu celého startovního pole je Lasse Bjerre. Pro něj tedy postupová matematika říká, že bude mít tak málo bodu, že se mu nepodaří postoupit. Druhou příčku drží Rune Holta. Tomu by to na postup mělo vystačit, takže první dva borci, kteří jsou na prvních dvou místech, by měli postoupit. Troy Batchelor tam měl jednu trojku, teď by měl druhou trojku, tomu by to na postup dát nemuselo. No a Niky Pedersen, ten má na svém kontě 4 a 2 body. No, bude to hodně složité. Niky Pedersen by se měl ještě pokusit o předjetí, je na 4. místě. Má před sebou Troje Batchelora, to bude asi největší souboj v tuto chvíli a Niky Pedersen lehkým bodyčekem vysunul svého soupeře, teď se po něm ještě ohlédl a Niky Pedersen dojíždí třetí před Trojem Batchelorem. Tak to byla nádherná jízda a teď jsem zvědav, jestli Niky Pedersen s Trojem Batchelorem pojedou spolu do depa, ale ne, Niky odjíždí třetí. A myslím si, že si uvědomil, že je ve finále. Ještě jednou výsledky první semifinálové skupiny, její třetí jízdy, no a už konečné výsledky, které prozrazují, že na trojice postupujících je Emil Sajfudinov, Rune Holta, Niky Pedersen, Lasse Bjerre, Troy Batchelor a Jurica Pavlič. Do malého finále, nebo jak se říká tady v Pardubicích, finále útěky, což je závod o 7. až 12. místo, ale pojďme k této rozjížďce, komu se podaří nejlépe vystartovat. Bude to Martin Smolinský se zelenou přilbou? Ne, tomu ten start vůbec nevyšel. Do čela jde Max Fricke, loňský vítěz zlaté stuhy. Za svými zády má Grzegorze Zengotu a tlačí se tam také Peter Ljung se žlutou přilbou a Martin Smolinský s přilbou zelenou. Mezi Ljungem a Smolinským zuří velká bitva. Teď už to je bitva o druhé místo, jelikož se jim podařilo odsunout Grzegorze Zengotu na 4. příčku. Je to tam hodně našlapané, v čele se ale nic nemění na tom, že vede Max Fricke, druhý je Peter Ljung a třetí příčku drží v těchto chvílích Martin Smolinský. Martin Smolinský má jednu vyhranou jízdu, tato třetí příčka by mu stačila k postupu. Když se podíváme na Maxe Frickeho, ten má jedno druhé místo, měl by jedno vítězství, postupoval by též. No a je tam s nimi také další závodník. Ta první trojice se nám trošičku otáhla. Max Fricke stále v čele, Peter Ljung na druhém místě a třetí do cíle této jízdy dojel Martin Smolinský. Takže to je trojice, která postupuje. Ano, počty jsou jasné. Tato trojice je díky výsledku v této závěrečné jízdě té druhé semifinálové skupiny
by se mohl stát dalším jezdcem, který po zlaté stuze vyhraje i zlatou přilbu. Ale to budeme vědět až tak za 20 minut. Teď výsledky druhé semifinálové skupiny. Bylo to nádherné finále druhé semifinálové skupiny, když to nazveme tak trošičku s nadsázkou. Nás čekají ještě 2 rozjížďky. Malé finále, velké finále, ale před nimi nás ještě čeká poslední otázka. Bude vítěz zlaté přilby i vítězem Tomíčkova memoriálu? Tak to je práce asi na následujících 10 minut, takže doufáme, že se mi podaří tady přemluvit toho vítěze, pokud už tam ten vítěz vlastně startovat nebude, ale stejně musím jedno to jméno doplnit, takže hned po finále tady oběhnu ty kluky a určitě nějaký velký jméno přitáhneme ještě do startovního pole, aby zítra o 19 hodin na markétě to bylo úplně suprový. To jsou slova Pavla Ondrašíka, sportovního ředitele většiny závodů v Praze na markétě. Pavle, děkujeme vám za návštěvu ve studiu. Nashledanou. Taky děkuju, nashledanou. No a my se s Petrem Morovcem jdeme věnovat předposlední jízdě dnešního dne a tou jízdou je takzvané malé finále, jinak nazývané finálem útěchy. Jede se tedy o 7. až 12. místo v letošním ročníku Zlaté přilby. Pojďme si představit jednotlivé účastníky. My začínáme u vnitřního kraje, nebo vy začínáte u vnitřního kraje. Vidíte Troje Bachelora. Vedle něho stojí Grzegorz Zenkota. Lasse Bjerre je jezdec, který stojí na dráze číslo 3. Rohan Tangate je dráha číslo 4. Jurica Pavlic 5 a Kevin Wolberg dráha číslo 6. A máme tady jednoho vítěze Zlaté přilby, tedy Zlaté přilby z loňského roku Juricu Pavliče, ale k tomu vůbec nevyšel stát. Jurica Pavlič je v tuto chvíli na posledním místě. Do čela se dostává Grzegorz Zenkota, ale za ním to tam hodně vře. Je tam Lasse Bjerre, je tam také s červenou přilbou jedoucí Troy Bachelor. Bachelor se dostává na druhé místo před Lasse Bjerreho. V čele této rozjížďky je Grzegorz Zenkota. Grzegorz Zenkota jede na tom prvním místě, i když v těchto chvílích nemůžeme říci, že má ještě vyhráno. Bývali jsme zde na pardubickém stadionu svědky toho, že někdo vedl necelých 6 kol, dejme tomu 5 kol. Tato jízda je specifická tím, že na rozdíl od předchozích rozjížděk se jede na 6 kol. Stejně tak jako velké finále Zlaté přilby se jede na 6 kol. A tady Grzegorz Zenkota získává už větší náskok. Vypadá to, že druhou pozici si drží také s bílou přilbou jedoucí Lasse Bjerre, ale odstoupil nám už Troy Bachelor. Na dráze je jenom 5 závodníků. Troy Bachelor přijíždí do zatáčky k depu, aby to měl blízko vrácení motocyklu mechanikům. Je tam tedy na prvním místě Grzegorz Zenkota, za ním je čtveřice jezdců, ale ta čtveřice jezdců je vzdálena 6 kol, to je opravdu velká plochodrážní porce a startmašál Jaroslav Pocek už posílá závodníky do posledního kola tohoto malého finále, ve kterém je velká bitva mezi Lassem Bjerrem a jeho nejbližším pronásledovatelem, ale v tuto chvíli už můžeme říci, že vítězem malého finále se stává Grzegorz Zenkota. Druhý projel cílem Lasse Bjerre a třetí Kevin Wolberg. Tak to byl strhující boj, zvláště o to druhé a třetí místo. Ano, jezdci ukázali, že se do cíle nedostal. Tady už jsou výsledky malého finále. Ta jednička znamená v konečném účtování závodu 7. místo, tudíž vítěz malého finále. K řečení dává pokyn šéf depa Miroslav Štenc. No a ten tam má tuto šestici a tato šestice je připravená právě na finálovou jízdu. V té šestici jsou borci, kteří už zlatou přilbu vyhráli. Rune Holta Dokázal v Pardubicích vyhrát 2krát. Rune Holta, polský jezdec. No a samozřejmě vzhledem ke své znalosti pardubické dráhy a znalosti závodu o zlatou přilbu si řekněme na rovinu, že i on patří k velkým favoritům. Ono se dá říct, že každý z těchto 6 může vyhrát zlatou přilbu.
může být účastníkem zítra Tomíčkova memoriálu, ale já si tady třeba na rozdíl od Jirky Zidy nebudu myslet, že aby se vítěz Zlaté přilby stal zítra vítězem Tomíčkova memoriálu. Já tam mám jiného favorita, ten se jmenuje Václav Milý, ale ten tady není. Pojďme se podívat, kdo vyhraje 68. Zlatou přilbu České republiky, dnes města Pardubic. Václavu Milíkovi budeme držet palce zítra na Tomíčkově memoriálu. Tentokrát tady máme v finále 68. ročníku Zlaté přilby bez české účasti a je tam ohromná tlačenice. Rune Holta tam byl zpočátku v čele, ale dostává se tam Emil Sajfudinov při své premiérové účasti na letošní Zlaté přilbě. Emil Sajfudinov jde do čela, za ním Rune Holta a třetí příčku drží Nicky Pedersen, ale Nicky Pedersen je velký bojovník. Teď se propadl až na 4. místo. Znovu se snaží vrátit po tom vnitřku, tak jak on to umí. A Nicky Pedersen se dostává před Martina Smolinského na 3. místo. Nicky Pedersen by chtěl být alespoň na stupních vítězů, ale má stále před sebou ještě hodně metrů pardubického plochodrážního oválu. Teď ale budeme nejvíce zvědaví na bitvu na prvním místě. Emil Sajfudinov jede stále velice pěkně na té první místě. Drží za svými zády Rune Holtu. Teď je důležité, aby Emil Sajfudinov dobře načasoval svoji formu, protože Zlatá přilba se nejede na 4 kola, ale na 6 kol. A Emil Sajfudinov tedy musí 6 kol odolávat svým soupeřům. A teď má za sebou velkého dravce Nicky Pedersena. Takže fanoušci, kteří mají rádi Nicky Pedersena i Emila Sajfudinova, mohou být v tuto chvíli ve varu. Bude to ohromný boj a Nicky Pedersen to tam posílá na Emila Sajfudinova a Nicky Pedersen padá. Emil Sajfudinov se propadá na jezdu do posledního kola. Nicky Pedersen zůstává ale ležet na zemi, bohužel. Byl to takzvaný pád přes hák. Doufejme, že tomuto závodníkovi nic nebude. Je to velká smůla pro dánského jezdce, který Zlatou přilbu vyhrál v roce 2010. Motocykl už je z něj sundaný. Úřadující mistr Evropy stále leží, je tam v péči lékařů, jedna ním Tomáš Brož. Zbývající závodníci odjíždějí do parkoviště závodních strojů. Tak to je to, co jsme tady v poslední jízdě vidět příliš nechtěli. Pojďme se na to podívat ještě jednou ze zpomalení. Ano, Nicky Pedersen tam opravdu velmi tvrdě útočil na Emila Sajfudinova a je tady to, o čem jsem hovořil při předchozích jízdách. Nicky Pedersen a Emil Sajfudinov si nikdy nic nedarovali zadarmo. Emil Sajfudinov věděl, že za sebou má velmi tvrdého dravce a tak si svoji pozici držel. Podívejme se na to ještě jednou. Já si myslím, že kterýkoliv z jiných jezdců, nebýt to Emil Sajfudinov, tak už také leží po kontaktu s Nicky Pedersenem. Jsou tam připravována nosítka. Čerstvý včerejší mistr Evropy je nakládán na nosítka. Věřme tomu, že to nebude nic vážného. Ale Tomáš Brož a všichni tam... Vypadá to, diváci okolo tleskají, tak by to mohlo být dobré. Zřejmě Nicky Pedersen udělal nějaké gesto. Nicky Pedersen, udělal gesto určitě, ale ten si dneska potlesk zaslouží. Slyšeli jsme tady z úst mnoha jezdců, Sajfudinov osud hodně proklínal, nebo zda Emil Sajfudinov popře tuto teorii a bude Rusem, který vyhraje závod o Zlatou přilbu po strašně dlouhých letech, protože vlastně Rusové, kteří dokázali sem jezdit a vyhrávat, tak naposled to byl Gennady Kurilenko v roce 1969. Pojďme na finále. A nejdále se rovnal u startovního roštu polský Nor, či norský Polák Rune Holta. A Rune Holtovi se podařilo dobře odstartovat, ale před ním je Emil Sajfudinov. Takže Emil Sajfudinov se tou první jízdou nabudil. Dostal se na první příčku a má za svými zády Rune Holtu. Z vnějšku se tam dostal na třetí příčku Martin Smolinský, takže to je trojice, která je ve vedení v této finálové jízdě. Emil Sajfudinov a Rune Holta si to budou mezi sebou s největší pravděpodobností rozdávat nejvíc.
Emil Sajfudinov stále tahá za ten další konec provazu, ale podívejte na Runého Holtu, ten zná zdejší dráhu mnohem lépe než ruský reprezentant. I když, jak už jsme si řekli, Emil Sajfudinov zde na této pardubické dráze získal titul juniorského mistra světa a byl vlastně ve světové historii juniorských šampionátů prvním juniorem, který ho získal po druhé v řadě za sebou. Teď musí za svými zády držet Rune Holtu, vítěze zlaté přilby z let 2009 a 2011. Závodníci před sebou ještě mají pořádný kus cesty. Martin Smolinský zatím na 3. místě. Ta první trojička se odtrhla pro následovatelům. Dělají se i rozestupy mezi prvním, druhým a třetím v pořadí a vypadá to, že Emil Sajfudinov tentokrát najíždí jako první do závěrečného kola letošního finále 68. ročníku zlaté přilby a Emil Sajfudinov se blíží ke svému prvnímu vítězství při svém prvním startu ve zlaté přilbě. Vítězem 68. ročníku zlaté přilby se stává Rus Emil Sajfudinov. Druhý za jeho zády dojel Rune Holta z Polska a třetí příčku obsadil Martin Smolinský. Ano, třetí byl Martin Smolinský, poslední přijíždí do cíle Max Fricke, to znamená, že mezi nimi byl v cíli ještě Peter Junge. Dámy a pánové, viděli jsme vynikající závod. Tady hodně smutný, kolem nás projíždí a klepe do řídítek Rune Holta. Hodně se snažil, ale podívejte se na tu velikou radost týmu Emila Sajfudinova, kterému teď gratuloval jezdec, který jedl s modrým, nebo který jel s modrým povlakem, to znamená Peter Junge. A tady sledujeme šťastného vítěze ruského závodníka Emila Sajfudinova. Miroslav Štenc, šéf depa, se ho snaží dotáhnout ke stupňům vítězů, jelikož samozřejmě závodníci v tuto chvíli v sobě mají tolik endorfinu, že nevnímají, co by měli dělat. Míra Štenc stojí neustále za vítězem, aby mu náhodou někam neutekl. No a tady už jsou pod stupní vítězů další finalisté. Je jenom jeden, po delší době se poveze přilba do Ruska. Vlastně ona se do Ruska poveze poprvé, protože ti předtím, co sem jezdili, tak to byli účastníci ze Sovětského svazu, takže řekneme-li to takovým. Lejhanec, který má ve své ruce zlatou přilbu, tu cennou trofej, kterou on hlídá každý rok jako oko v hlavě. Už tam stojí vedle něho i Hinek Štychauer, který v tom dnešním závodě je vyhodnocen jako nejlepší český závodník. Grzegorz Zengota tam je vedle něj jako vítěz malého finále. No a teď už by pomalu jsme měli přijít na ty absolutně nejlepší. Teď tam přichází Peter Jung. Protože 6. tam nemůžeme vidět, šestý jezdec má teď jiné starosti. Věřme tomu, že to bude o tom, že Peter Jung, který přišel místo Niky Pedersena, nebo vedle Niky Pedersena, nebo měl stát vedle Niky Pedersena, tak Niky Pedersen, že bude v pořádku a že ho co nejdříve na závodních oválech znova uvidíme. Podle výsledků by tam měl teď dorazit Martin Smolinský. Martin Smolinský to bere rovnou na stupně vítězů. Vždyť na ty stupně vítězů patří, takže Martin Smolinský tam přichází s německou vlajkou a českou vlaječku by mohl mít alespoň na svém motocyklu. A zase na druhou stranu Martin Smolinský je nesmírně hrdý na to, že jezdí javu. Ono, když si přečtete jeho rozhovory, které poskytuje třeba v Bahnsportu nebo podobně, to je skutečně závodník, který ví, co dělá a podívejte se, jeho kombinéza o tom hovoří. Martin Smolinský je dobrá volba a věřme tomu, že se najdou následovníci. Vidíte, že to je motocykl, se kterým se skutečně dá měřit se světovou špičkou. A druhá příčka pro dvojnásobného vítěze zlaté přilby. Sice mává, usmívá se, ale ten jeho úsměv je takový trošičku trpký. Útočil na Emila Sajfudinova, chvilkama to vypadalo, že by se mohl dostat vedle něj, ale tentokrát
na ruského dravce neměl. Ono si řekněme, to přesně bylo to, o čem mluvil Emil Sajfudinov. Ti jezdci měli za sebou už 11. kolo, 10. 11. kolo a ono skutečně mít, jak se říká, tu šťávu v ruce, tak to chce hodně síl. Ale předvedli vynikající závod, předvedli ho úplně všichni a myslím si, že jsme skutečně viděli skvělou podívanou, která byla nakonec nejúspěšnější pro toho, kdo půjde teď. Max Fricke přišel poslední, proto tam není na tom místě vedle Petra Junga, kde měl stát ještě to, ale určitě o svůj pohár nepřijde. A Emil Sajfudinov vystupuje na ten nejvyšší stupínek, je to jeden z nejmenších plochodrážních jezdců, nejmenších co by vzrůstem, ale svými výkony patří k těm největším. Vítězem 68. ročníku Zlaté přilby se stává tedy ruský jezdec Emil Sajfudinov, který samozřejmě pozdravuje i fanoušky, co má v České republice. A teď přijde ten okamžik, na který všichni čekají. Čepice s reklamními partnery bude muset jít dolů, dostane rukavice, ale rukavice ne závodnické, ale rukavičky sametové, aby tu zlatou přilbu nějakým způsobem zbytečně nepoškrábal, nepoškodil, alespoň ne před zraky jejího tvůrce. A padne mu. Padne, velikost byla vybraná dobře. Myslím si ale, že klenotník Lejhanec tu skořepinu, ten skelet udělal ještě dříve, než vy jste měli uzavřenou startovní listinu, takže nemůžeme tvrdit, že by pan Lejhanec byl tím plochodrážním odborníkem, který by zajel za Emilem Sajfudinovem a vzal mu míru. Jako ta zlatá přilba je opět hezká, je to opět originál a každý, kdo ji má, si ji nesmírně cení. Po očku tam po té krásné trofeji pošilhával i Martin Smolinsky. V duchu si tak říkal, no nemám ji letos, přijedu si pro ní za rok. No, kdo ví? A Rune Holza už se také usmívá. A teď si myslím, že tam dochází k takovému tomu drobnému špičkování. No tak ty máš teprve jednu, já už mám dvě. No je před námi hymna na počest vítěze. Samozřejmě by tu měla být ruská státní hymna. Vyslechněme ruskou hymnu Ladies and Gentlemen, the National Anthem of Russia. Fanoušci tedy tleskají Emilu Sajfudinovi a Emil Sajfudinov samozřejmě krom zlaté přilby dostane další scén. Dostává ji od zástupců Divišovské Javy, ale on zástupce Divišovské Javy zná velmi dobře, protože loni zde byl dokonce v Praze na tiskové konferenci a on má smlouvu s Českou továrnou. Ano, on je jezdec, který jezdí zatím Rámovinu z Divišovské Javy a pevně věřme tomu, že motocykl, na kterém by měl odjet čestné kolo, takže mu třeba řekne, že to by mohl být dobrý motor. Já bych na něm to mohl zkusit, vždyť konec konců Martin Smolinský mě dneska vydatně stačil a třeba by si mohl začít sbírku motocyklů z Divišova i s motorem. A jezdci zatím mají to nezbytné šampaňské, které bývá na stupních vítězů, jak třeba v seriálu Grand Prix či při dalších závodech. Doufejme. Tohle vidí určitě rád pan Lejhanec. Ano, tak. Tady je ta zlatá přilba maličko zneuctěná, ono tomu kovu to tolik nesvědčí, ale i ta úseň, která je výplní té přilby, je ze špičkových kvalitních materiálů, kterým nesvědčí vlhkost, natož pak ještě vlhkost sladká ze šampaňského. Emil Sajfudinov se rozhlíží, ale měl by každou chvíli sednout na motocykl. Ještě se radí s Martinem Smolinským. Říká si, Martine, jak se to vlastně na té Javě jezdí, jelikož Rus Sajfudinov jezdí motory GM, tak jakoby sbíral zkušenosti a už je odváděn pomalu
k motocyklu, i když stále nám tam ještě haprují někteří fotografové, kterých je tady také velké množství. Tento slavný plochodrážní závod láká nejen fanoušky do ochozu, ale i fotografy. Je to tady hodně těžké. Podívejme se na nejlepší trojici. Nevím, jestli se nám v závěru toho našeho vysílání podaří ještě zaznamenat, jak Emil Sajfudinov sedne na ten motocykl. Petře, poslední zhodnocení. Zlatá přilba z hlediska jezdeckého, diváckého a dalších úspěšným závodem. Super podnik, viděli jsme po celé, nejenom tu dnešní zlatou přilbu, ale po celé ty 3 dny skvělou sportovní podívanou a jsem nesmírně rád, že jste to viděli i vy, diváci České televize. Jsme rádi, že Česká televize zůstala tomuto závodu věrná a myslím si, že ví proč, protože ty závody byly fantastický a diváci si skutečně přišli na své. Byl tam i jeden z našich dnešních hostů, Pavel Kubeš, říká Emilu Sajfudinovi, že má ještě povinnost odejít na závěrečnou tiskovou konferenci po tomto závodě. My se díváme na ten hlouček u stupňů vítězů, kde je nejlepší trojice dnešního závodu. Je tam hov fotografů, startmaršál Jaroslav Kocek, tady má s Evženem Erbanem připravený ten motocykl. Jeho jízdy se už nedočkáme, ale můžeme se s vámi rozloučit. Loučíme se konstatováním, že 68. ročník zlaté přilby vyhrál ruský závodník Emil Sajfudinov. Naschledanou. No ja poczekam. A ty masz swój telefon. Nie, ja mam swój, ale nie swoje.